Milí diváci, dnešním hostem je modelka a majitelka modelingové agentury T-Models Ivona Miller. Ivanko, já tě zdravím, u mě v horkém křesle, i když musím říct, že v tuto chvíli to není horké křeslo, ale taková horká skládačka. Proč jsi vybrala právě tohle křeslo? No, mě zaujalo na první pohled. Řekla jsem si, že to tak nějak ladí k mojí osobnosti. No a ty jsi do toho jako vyfikla, oblíkla, takový ty barvy. Přesně příroda, prostě. Příroda. Mě se líbí příroda. A jak to vypadá u tebe doma? Jaký preferuješ design nábytku? Tak minimalistický, moderní, musím se tam cítit dobře, takže preferuju přírodní barvy. Mám to spíš takový béžový, hnědý, hodně prosluněný a s lehkýma prvkama, třeba nějakého kovu nebo skla. Máš tam něco, nějaký kousek, kterýho by se v životě nechtěla vzdát? Ty jo, tak teďka jsem zaskočila. Myslím si, že ne, já úplně na tom nelpím, takže bych se dokázala asi vzdát čehokoliv. Dobře, no já jsem si tě sem pozvala, protože náš pořad je i tak trošku o bulváru. Jakou ty máš zkušenost s bulvárem? S bulvárem? No upřímně, pořad je o bulváru, ale já bulvár moc nesledu. Takže zkušenost, občas někde na mě vyskočí Blesk nebo Bulvár 24, ale jinak. Máš modelingovou agenturu T-Models. Máte tam i třeba nějaké hodiny toho, jak by se holky do budoucna měly chovat před bulvárem? Před bulvárem ne, ale máme hodiny přímo toho, jak by se měly chovat obecně. Takže etiketa, určitá profesionalita, jak se naladit na takovou pozitivní vlnu, to si myslím, že v České republice hodně chybí. Takže učíme takový hezký jednání. Které dívky mají šanci dostat se do tvé agentury? V podstatě je to takový lifestyleový kroužek a můžou si to vyzkoušet všichni. A potom v návaznosti na to, jak moc budou šikovní a budou na sobě pracovat, tak potom s nimi navážeme i spolupráci. Je tam nějaká věková hranice? Máme 12 až 20, ale od září děláme nový projekt, rozšiřujeme to i 20+, takže se nebude jednat vyloženě o modeling, ale spíš o takový lifestyleový kurzy. Většinou jakoby s tím slečny, nebo mě už na to oslovili slečny, jestli to děláme i jako pro starší, takže jsme se rozhodli, že budeme vypomáhat i starším slečnám. Připravuješ něco na léto, nějaké modní přehlídky, kde by, dejme tomu, nové absolventky se mohly přijít podívat? Na léto ne, přímo, spíš na září. Na září máme rozjednáno hodně projektů, to znamená, budeme dělat, rozšiřovat kurzy, jak už jsem zmiňovala, pro starší slečny, budeme přehlídky dělat, ale větší přehlídky s Karečkem jsme domluvení a co tam ještě máme v plánu? Máme různý biznesový kluby v plánu a další kurzy ještě lifestyleový. Ty jako modelka, vzpomeneš si na nějakou záležitost, která ti třeba nebyla úplně příjemná? No. Tam bylo relativně dost nepříjemné zkušenosti, třeba v modelingu v Miláně, nebo modeling v Miláně se dělá asi trošku jiným stylem než modeling tady, tak třeba na castingu po mně chtěli, abych se líbala s modelkou, tak jsem tak akorát vytřeštila oči a říkala jsem, tak já si jdu, tady jsem než tak naschli. Dobře, Ivon, jako všichni z vás dostáváte takový kvíz, takže teď dostaneš vždycky dvě věci a musíš si vybrat ta, která je pro tebe blížší. Mhm. Podpatky nebo botázky? Podpatky. Sukně nebo kalhoty? Kalhoty. Cesta nebo cíl? Cíl. A horor nebo pohádka? Pohádka. No, jakou pohádku máš nejraději? Walt Disney asi všechno. Teda vím, a Bambiho, Bambi je takový dramatický, to se mi úplně nelíbí. Dobře, jaký horůrek. Přesně. Dobře, Ivon, já ti děkuji, že jsi navštívila mé horké křeslo. Já ti tady předávám dáreček od našich sponzorů. Uh-huh. Děkuji. No a vy ostatní se na nás dívejte příště, a to na www.bulvar24.cz, tam můžete mě sledovat na Facebooku Linda Bernátová, nebo taky na Instagramu.